Zdravíčko, v minulém díle jsem si, dá se říct, dokončil tam ty farmy na krávy a ovce, aby to tam fungovalo automaticky bezdozorově co nejvíc. Takže mám v podstatě zajištěnou vlnu a jídlo a kůže, jejich přísun bezproblémový. Ukazovali jsme si tady tu Adjustable Bag, který mě umí automaticky krmit a zároveň má spoustu místa pro věci, které se mi zrovna nikam nevejdou, když jsem na výpravě. Momentálně mám všude plno cobblestoneu a tady je třeba rozšířit ten barel, protože ten už je plný, už má všech skoro teda 60. No, jeden cobblestone tam chybí, aby tam bylo 60, takže já tam dám jakože tak. A teď je plný 64 steků cobblestoneu, stejně jako ten hliněný, takže chci upgradeovat. Sice nějaké dřevo mám, ale mám pocit, že mám málo dřeva, takže ne sice asi už dnes, ale během několika dílů, nebo jak to vyjde, bych rád si postavil automatickou farmu na dřevo, abych teda už nemusel řešit dřevo a měl vždycky dostatek dřeva. Ale dnes se podíváme na něco, jak bych to nazval, jakože srdce technických módů. Jak bychom začali? Viděli jsme už minule takové ty combustion generator a podobné zdroje energie, kterými jsem napájel tu quarry. To bylo ještě v době, kdy jsem se jaksi dobrovolně omezil, že budu používat jenom Buildcraft, abych to příliš nekomplikoval a nerozjížděl do šířky. Tohle omezení už padlo, takže teď si můžeme ukázat jiné generátory. Tohle je Survivalist Generator z modu Extra Utilities. Ten je, co snad vím, tak je to nejefektivnější generátor, co v Minecraftových modech existuje. Když si do něj vlezu, tady se vkládá palivo a tady má zásobu na 100 000 RF, jo, uloží do sebe energie. A když jsem v něm, tak když najedu na věci, které můžou hořet, jako třeba uhlí, tak mi to napíše generates 80 000 RF at 5 RF za tik. To znamená, bude generovat 5 RF za tik a celkem z toho jednoho uhlí vygeneruje 80 000 RF. Jo, z čehož plyne, že to bude nějakých co 80 tisíc děleno 5, no to uvidíme, to je jedno. Jedna tyčka vygeneruje 5000 RF. Jo, ta rychlost je pořád stejná, 5 RF za tyk, to je vlastnost toho generátoru. On má poměrně slabý výkon, 5 RF je, to skoro nic neutáhne. Ale za to teda vyrobí, dáme tam teda jednoho uhlíka, a nějakých 13 minut a něco to bude trvat, což plyne z toho, že 80 000 RF rychlostí 5 RF, tak jak dlouho to bude trvat, když za jeden tyk, jo, vyrobí jednoduché dělení, ale nechce se mi to teď z hlavy dělit. A začne hučet, já ještě uberu zvuk bloků. Je to ono. Asi to nemělo vliv, bych řekl, no nevím. Takže generátor teď generuje a tady se v něm hromadí ty RFka, jo, zatím jich bylo 2900 a tak dále. Bylo tam, že z jednoho uhlí vyrobí 80 000, tady se vejde 100 000, takže v pohodě to jedno uhlí se tam jakoby vejde. Ale díky tomu, že ten power level je 5, tak je dost pomalý, ale OK, takže máme nějaký zdroj. Šikovný je i v tom, že když ho teď vykopu, tak v něm ta uložená energie v něm zůstane. Sice se přeruší ta výroba, ten zbytek toho uhlí, který je teď tam vlastně ještě běží, tak ten se ztratí a přestane vyrábět, takže jakoby přijdu o ten zbytek uhlí, ale tahle energie tu už zůstane, takže si to můžu vykopat a přenést někde, kde tu energii potřebuju. No a základ je SAGMIL. Takhle, půjdeme cestou Ender.io modu. Podobné principy platí i v ostatních technických modech a zase, abych to příliš nekomplikoval, nebo tak zatím půjdeme cestou prostě, že si ty
ty funkce, které od toho chci, si složíme s Ender IO, ale stejnou funkci vám můžou dělat i jiné, jo, z jiných modů, zase jejich postupama to složíte. Takže SAGMIL. SAGMIL je tohle. Už se to hned nabíjí z toho, on má tady zase svých 100 000 zásobů, takže se to nabíjí z toho Survivalist Generatoru. Tudíž já tady bude teď prázdno, protože on to všechno poslal vedle. Jestliže tady se vejde 100 000, tak tady můžu dát další uhlí, protože dalších 100 000 se vejde sem a jedno uhlí je 80, takže ze dvou uhlí mám 160 000, což se mi vejde, protože 100 000 sem a 100 000 vedle. A už to, jo, nabíjí se. Opět, to jde vykopat a zůstane tomu i ta energie, i nastavení, které to má a tak dále. SAGMIL je mlýn, který mele orečka. Takže když do něj dám jeden kopr, orečko, tak on ho tady mele, žere to energii, ubývá tady energie. A výsledkem jsou dva copper dust. Copper dust, obecně ty dusty, když je vypálíte, ať v klasické peci, nebo třeba tam v téhle té pálící bedně, která mi teď mimochodem peče kuřata a stejky, myslím, že jsem tam naposledy vložil, jo, už jsou upečené, jo, brambory a kuřata. Můžu si je vyndat a hodit si je do mé krmící bedny klidně. Tak. Pro strýčka příhodu. Takže z toho copper dustu nebo z těch dustů, ono se takhle dá se mlít prostě železo, zlato, cokoliv. Tak z jednoho dustu se dá zase v peci vypálit. Můžem si to ostatně zase něco škrábe v krku. Můžem si to ukázat třeba tady klidně. Mělo by to jít. Že se z nich vypálí prostě copper ingot. Jo, klasika. Takže mám dva ingoty. Železo, zlato, jak jsem říkal, cokoliv. Tudíž z toho plyne, že rozemletím orečka, získám dva dusty. Tady jsou pak recepty pro to dané zařízení. Takže když to kliknu, tak se tady můžu podívat, co všechno umí SAGMIL, jo, vyrobit. A můžeme se podívat, příklad, tu je zink or, tak vyrobí z něho, je to složitější teďka, to bude ignorovat 3600 RF, to stojí, to sem letí, jo, většiny těch věcí osmium, to stojí víc, 7200 se dívám, to je speciální, ale jinak většina těch oreček by měla vlastně spotřebovat na tom letí 3600 RF, teď se do toho motám, jo, zlato 3600 a tak dále. A když se podíváte, možná to teď zase vyjde, ne, jo, zase mám dva copper dusty, takže to vlastně dvojnásobí orečka, to tež, co dělá ta Tinker's Construct Pets, tak dělá i tohleto zařízení. Tinker's Construct Pets jede na lávu, tohle zařízení jede na energii momentálně ze Survivalist Generatoru, ale může to být energie i z jiných druhů generátorů. Takže takhle můžu dvojnásobit orečka, že je semelu prostě, tak a dostanu dva dusty, takže a z těch udělám dva ingoty. Takže to je taky metoda. Je to jednodušší, než tam u toho stát a vypouštět, ono to dá automatizovat, teda i ten Tinker's Construct Pets, ale není to tak úplně ono. Přece jenom je jednodušší to tu naházet a nechat si to automaticky vlastně celý stack třeba sjet a vyrobit z něho ty ingoty. No a abych to teda zautomatizoval, tak potřebuju něco, v čem ty orečka vypálím. Mohl bych tam dát tu pečící bednu, ale ta je relativně pomalá, časem narazím na to, že budu chtít fakt už velké množství oreček zpracovat najednou a jo, bude problém. Takže přichází zařízení z Ender IO, které se zove Alloy Smelter, čili jakoby na slitiny věc, pec na slitiny, řekněme, když bych to přeložil jednoduše. Jo, je tam i popiska, když zmáčknu shift, tak je tady použito na výrobu Ender IO slitin, může být taky využita jako na, jakoby napájená pec. A že se to dá upgradeovat potom speciálními kondenzátory, aby si zvyšila rychlost a kolik energie se do toho vejde. Ono to má zase svých 100 000 úložný prostor. A můžeme se na to dívat jako pec, která není poháněná uhlím, ale je poháněná právě tím RF energií.
Akorát, že RF energie je tady a já ji potřebuji dostat sem. Takže si tam musím udělat nějakou, že jo. Vezmeme si Kinesis pipe třeba. Ještě potřebujeme dřevěnou, aby jsme to mohli vytáhnout z toho. Jo, dám ji sem, to je, jo, to je ta zlatá zrovna. Ale můžu to zkusit, ale myslím si, že to nepůjde, ale zkusíme to čistě zlatou, čím se mi to napojí i vedle, což jsem až tak nechtěl, ale neva. A zlata nestačí, takže to bude třeba dát dřevo. Tak, a, jo, ne, jo, už to tu pomalu stoupá. To má tak nízký výkon, že to ani nerožne v té trubce ten takový ten modrý laser, který ukazuje, že tou trubkou něco teče. Obecně platí, že teda zařízení, které se přímo dotýkají, tak většinou si tu energii umí předat rovnou, takže tyhle dva nepotřebovali žádné trubky, ta energie šla z toho motoru nebo generátoru přímo do tohohle, ale tenhle ten už nesousedí s generátorem, sousedí jenom tady s tím, ale tenhle mu tu energii svoji dát nemůže, to už jako je jenom, on je jenom příjemce. Takže teď se to všechno nabíjí pomalinku velmi, protože teď se to tady těma trubkama rozděluje na dvě místa. A tím pádem tady můžu přihodit zase další uhlí, protože mám už se mi tu vejde 300 000 vlastně celkem do těch tří věcí, těch RF, jak se uskladní v těch jejich úložnách. Další finta je použít block of coal. Je tam stejný princip, jako když používáte právě coal u pece, že jeden coal vygeneruje 80 000 RF. Jeden block of coal vygeneruje 800 000 RF, tedy 10x víc. Přitom je to ale složené jenom z 9 uhlí, takže dostanete jakoby jedno uhlí prémiově navíc. Takže se vyplatí, jo, topit tady tím vždycky blokem uhlí spíš než jedním uhlím, protože získáte bonus v hodnotě dalších 80 000 RF jakoby navíc. A dá se palit uhlí, dřevo, v podstatě to samé, co v klasické peci se dá spalovat i tady. Tak, mělo by tam i ty uhelné peletky, by tam mělo jít použít, pokud vím. No a alloy smelter je věc, do které, když teda dám ten dust, tady se to ještě přepíná, přepneme si to, tady je, že to smeltí všechno, nebo jenom slitiny, nebo jenom klasická pec. My teď chceme klasickou pec, aby jsme si to nekomplikovali, tak to necháme v režimu. Takže teď se na to můžeme dívat, že to je prostě klasická pec, fornejska, akorát, že nejede na uhlí, ale jede na tady tu energii. Zase tady je možno prohlédnout recepty, ale my se můžeme podívat takto na recepty a dáme si tu, že chceme vidět ten, jo, tady mimochodem, co s tím dělá SAGMIL. SAGMIL z toho copper ore vyrobí dva copper dusty, a tohle to je z šancí 10%, z toho získáme ještě jeden gold dust, každý desátý zhruba v průměru a tak dále, plus ještě z šancí 15% z toho vypadne jeden cobblestone. Já tady teda nechám sjet celý stack, nevím, jestli bude dostatek energie, ale nechám tady vlastně teda, a mělo by se nám podařit, protože to už bude pravděpodobnost, že jo, některý z nich nám hodí tu zatím samý copper. No a tady teda, když vložím ten copper dust, tak zmizí a začnou tady plamínky, tady začnou ubývat energie a přepálí nám to klasicky, tak jako ta bedna, nebo tak jako obyčejná furnejska, jsou z toho zase dva ingoty. Podíváme se ještě tady na recepty, ne, podíváme se zase stejně, když se teda, aha, já už nemám ten dust, takže když si tady dáme dust znova a jeho usage, U, jako použití, a najdeme si, ono to je alloy smelter, tak tam tady je alloy smelter a ukazuje nám, že stojí to 2000 RF a z jednoho copper dustu udělá jeden copper ingot. Jo, to jsou ty náklady. A když se podíváte 2000 RF, nebo celé ty náklady, když se podíváme, že copper ore jak se to jmenuje, ne alloy smelter, případně se dá přímo v alloy smelteru a vznikne z toho jeden ingot, když to rozemelete předem, tak máte ty dva dusty a z těch vzniknou dva ingoty, takže SAGMIL, stojí to 3600 RF na rozemletí a 2000 RF na přepálení, že jo, to je 5600 a máte z toho dva ingoty.
5600 RF. No a když se podíváme tady, tak z jednoho uhlí máme 80 000 RF. To znamená, že jo, více než, já nevím, možná 12 ingotů na to jedno uhlí vlastně takhle vyrobím. Přičemž obyčejným způsobem, kdybych to uhlí použil na to, že v peci rozstavím orečko normální a už pravděpodobně zaučinkoval, máme tu jeden gold dust a jeden cobblestone. Čili, že to vydá snad 12, řekněme, 12 ingotů z toho vyrobím na jedno uhlí a v klasické peci na jedno uhlí vyrobím 8 ingotů, že jo, spálím 8 předmětů vždycky jedno uhlí. Takže je to efektivnější využití uhlí, přeměnit ho na RF nejdřív a pak to RF použít v peci a k tomu mletí na výrobu tady těch věcí. Takže tady mám takovou malinkatou linku, ono to většinou, no už to jo, došlo tomu energie, ten generátor je opravdu jakoby slabounký. Tady už to, jo, tady to je vypáleno. Tady teda bude vždycky, jak on vyrobí další dávku těch 3600, které, nebo kolik je potřeba na to, tak ono to zas, jo, tady pomalinku tomu leze, jak to tu energii dodává. A za každý 3600 to udělá další krok zase. Z tohohle, čili gold dust, ten se hodí, ten když vypálím, tak budu mít jeden zlatý ingot, takže vlastně použitím toho sagmilu můžu získat prémiové různé prémiové věci ještě navíc oproti běžnému smeltění, plus ještě mi to dvojnásobí ty orečka. Když se tady podíváme, tak třeba redstone, když tam rozemelu, tak dostanu dva redstony, s 10% pravděpodobností ještě třetí redstone a s 15% pravděpodobností ještě k tomu bude cobblestone. Tady je tam měď vidět, jo, a je tam 47 stránek takovýhle. Když tam dám olovo, tak dostanu jednak dva olova a ještě s 10% pravděpodobností stříbro. Opačně, když tam dám stříbro, tak dostanu dva stříbra a s 10% pravděpodobností olovo. A tak dále, jsou tam prostě z tin oru dostávám iron dust ještě jako prémii občas, jo, a tak dále. Takže to by bylo takové jakože základ. Tohle je základní princip v podstatě těch technických modů. Máte nějaký generátor, zdroj energie a pak jsou nějaké kostky, které různě zpracovávají orečka, sekají dřevo, dělají prostě věci. Takže tohle to bude takové srdce, to postupně budu budovat dál a dál, různě propojovat trubkama, protože ještě, že jo, ne všechno nutně chcete šrotit v tom sagmilu. Z jiných módů jsou tu zase jiné kostky, které pro některé orečka třeba jsou výhodnější použít. Takže pak je to složitější celé zapojení, kde některé orečka dáváte sem, jiné orečka dáváte jinam, jo, podle toho, co je kde, co se kde vyplatí. A teď ještě přichází další věc, tady máme ty věci. Ender IO, ty kostky, mají tady ozubené kolco, kde je napsáno Configure IO a v něm, když to kliknete, tak se objeví malý obrázek tohodle, vlastně to, co tu je. Když si ho můžete, když držíte levý klik, tak to jde otáčet, levé tlačítko, a pravým tlačítkem si můžete na těch stěnách volit, ty kostky jsou schopny si těmi stěnami předávat předměty. Takže když dám pull, tak to je jako vtahovat dovnitř tudy. Je to tu nakresleno modrá. Když na to najedu, že je to modré a že se to týká toho vstupního políčka vlastně. Nebo další klik a je to push. A to je ono, co chceme. Vytlačovat ven. Ukazuje to tady oranžově, že se bavíme o těch výstupních políčkách. A znamená to vlastně touhle stěnou vytlač ty výsledky vedle do kostky. Takže teď tu automaticky přišlo ten copper dust, který tu byl před chvílí, a tím pádem si ho automaticky podávají ty bedny, ty zařízení. Takže nemusím tu blbnout s trubkama a nějak vymýšlet, jak to z toho vytáhnout, automatizovat nebo vyndávat ručně. Teď prostě jakmile to semele, tak to hned ten výstup pošle sem. Jo, tady to má taky, tady je možné zase výstup z té PC, tak si dáme, aby zase posílal sem. A když tu teď postavím bednu, tak se mi to do ní automaticky pošle a já tu mám výstup z té PC, automaticky ty ingoty se mi tu hážou do PC. Takže mám automatickou výrobní linku, kde tady do téhle vložím jenom orečka,
a víc se nestarám, protože tady se to semele, pošle se to do smelteru, který to usmeltí na ingoty a ingoty se mi hodí do bedny. Celé to běží automaticky, žádné trubky, předávají si to přes ty stěny přímo. Tady akorát bude problém, že až se tady vypálí veškerý ten kopr, tady to zmizí, tak se sem pošle to zlato, to je OK. A pak vlastně cobblestone a ten se přepálí na hladký cobblestone asi, takže i to projde, no, na hladký kámen. Takže může být. Ještě bych mohl třeba pod to zakopat ten filtrovaný hopr, který jsem použil tady pod tou bednou na vytahování obilí z té bedny, tak tady by mohl zakopat třeba ten hopr a nastavit mu, ať vytahuje jenom cobblestone. Tím pádem by tady ten cobblestone odešel do toho hopru a necpal by se mi do toho smelteru, aby, jo, já ho nechci přepalovat až tak, to je zbytečné plýtvání energií a zase tak ten hladký kámen teď nepotřebuju, abych kvůli tomu ten cobblestone musel přepalovat. Ale naštěstí cobblestone se tam děje s 10% pravděpodobností, myslím si, takže z toho steku jich vypadne asi 6. Takže těch 6 cobblestoneů, jako to se dá. To klidně přepálím. Tak, takže to je malý základ. A to by bylo pro dnešek vše. Mějte se.